Ano, ano, je to tak. Je tu jedna z dalších hudebních sobot skupiny Martinova prázdná kapsa. Tak to z mě dostal. Zdravíme všechny účastníky zájezdu na setkání se svatým otcem v Paříži. Co se dneska bude dít? Jedeme na... Jiříčku, řekni, kolik máš loků? A co jsi měl k obědu? Pánská jízda do Prahy. Tak jedem. Tak jedem pro Jarina a potom šupky hubky do Prahy. Klíčky. Nebo klíče. Tak a tady budeme mít zkoušku. Zatímco milým svým dopřává Bůh spánek, klidně posílá do postele. Jsem letě milý, střeš mé město, jsem letě drahý, stav můj dům. A to, co dělám, není marnost, smysl dej všem mým důvodům. Že se příslívá, že dny jsou krásné, až zhasne, abych mohl svým haleluja pozdravem rozsvítit celou garáž. Nehýbej se. Vavča, nehýbej se. V pohodě, chutíme se na plagát. To bude opravdu. Dělej. To bude dlouhý záznam. A já udělám. Koho to napadlo? To ti ta baterka, to ti ta Haleluja! Ty, to co chtěl! Konečně to k něčemu je. To nám stálo za to. Hezky. Stopni to. Konec.